Prostě točím se a pak odpadnu. A akce. Tak se pojďte připravit, prosím, pěkně. Ano, já jsem musela projít speciální přípravou, což já mám vždycky ráda, když role vyžaduje něco navíc. Chodila jsem na baletní přípravu a mně to přišlo, jakože, že mi to jde, že to umím, ale vždycky jsem viděla ty převrácené oči, jakože no to bylo hrozný. To pak vyvrcholilo během natáčení, kdy jsme točili v divadle nějaké tančení baletní. A tady jsem zase viděla, jako jak převrací oči, tak jsem se úplně rozčílila, už mě to tak jako naštvalo a řekla jsem, jako ať mě aspoň tady někdo zatleskat, mě pochválí, protože tady se nedá pracovat.